Čus borci a borkyně, dneska se společně podíváme na kompilace nejdivnějších mukbang food. Jelikož jsem nevěděl, co je mukbang food, tak jsem si to dohledal na netu a zjistil jsem, že to je nějaký jihokorejský fenomén, kdy vlastně diváci sledují jedlíky v přímém přenosu, jak jedí nějaké potraviny. Tak jsem si řekl, OK, jako v živém přenosu, jo, jíst jídlo je celkem v pohodě, zatím jako nic závažného to není, ale dneska se podíváme na kompilaci, která nám to vyvrátí, že to je totálně WTF. Takže lidi, hoďte palec nahoru a jdeme se na to podívat, máme to tady. Tak máme tady blondýnu, která... Proč jíš ten hřeben? Proč ho jíš? To není k jídlu. Proč to jíš, když to není k jídlu? Nebo snad to je k jídlu? Počkej, to je vytvořený. To je uměle vytvořený hřeben na jídlo. WTF? Jako, jo, je to sice příjemný poslouchat taky křupáníčko, jaké křupky, jo? A místo toho si dej radši klasický český křupky a ne tady tyjo hřeben, kurňa. Ale to není vůbec příjemný, to není vůbec příjemný. To je jak kdyby kousala do ježka. Hej, řekni mi, že ty prostě jihokorejci v tohle fakt třeba sledujou. Jo, sledují. Jo, aby jsme byli češtinsky dobře. Tak tady má flašku, tady má normálně šampus, nebo co to je? Co s tím šampusem budeš dělat? Ne, ona ho začne jíst. Počkejte, z čokolády udělaný. Tak tohle mi zatím nevadí, ale vypadá to strašně dobře. Ona prostě má z čokolády udělaný šampus, jo, flašku od šampusu a kouše do něj. A lidi z toho jsou úplně zešíleni. Jo, jasný, vůbec to nic nemá vypadat, jasný, ještě to udělej, jo, jasný. Už víme, proč si tady tuhle cestu vybrala, moc dobře víme. Ach jo, tohle bych nazval úplně na jiný jako portál. A tady máme konečně nějakýho jihokorejce, který jí lepící pásku. Ano, jí lepící pásku. A na těch lepících pásek tam má trošku víc kolem sebe. A pak si říkáme, že oni jsou prostě divní, ale oni prostě si to dokazujou. Oni dokazujou si to, že jsou prostě divní. No, mám si, že v živém přenosu prostě sežereš lepící pásku. Kam? To si musí nalepit na žaludek, ne? Co to má za význam? Třeba jako je to k jídlu, ale mně to vůbec nepřijde jako k jídlu. Podle mě to je reálně lepící páska, ona už žere. A vůbec jí to nepřijde divný. Úplně si tím libuje, jak kdyby to byly, nevím, čínský nudle. Hej, tak tohle video se začíná pěkně zvrhávat. Absolutně nevím, co... Tak opravdu je to velmi divný mukbang food. To je opravdu what is it? No mám chuť si to taky zkusit, tady tohle. Hej, co to? Já si nedokážu představit, že bych tady začal žrat prostě kolem sebe nábytek a věci, co tady mám kolem sebe, že bych začal žrat třeba flašku. Jo, tak to je elektrikářská páska, která... Co? Čemu se směješ? To tam nebudeš... No, už se zasmála, že to nedá do pusy. Počkej, ona se nejdřív nají klasické pásky, víš co? Nejdřív jako hamy. No, to je dobroučky, viď? No. Co máš tohle? Tu máš zase nějakou žvíkačku, nebo co to je? No, musíš si dát žvíkačku. Jo, tak to je udělaný uměle. To byla prostě žvíkačka. Tak, co pak máme tady? Ne, mýdla. Proč? Proč jíte mýdlo? Co to má za význam? Ne, nedělej to. Nedělej to, k čemu? Jo, naber si pěkně tu píjenu, tak a teď si je zakousni. Jako jsou někdy vůně takových mídel, že bych to fakt sežral, jo. Třeba někdy nějaký skořicová vůně nebo takhle, jo, nebo prostě nějaký příchutě různý těch šampónů, tohle, že člověk by to fakt sežral, jo, nebo mídlo. A to je jako, ale tohle je celkem uspokojící, já si říkám, že to je divný, jako si ta chuť musí být totálně hnusná, jo. Ale víš co, vyčistí si zuby tím pořádně, víš co. A co, pasta, vezmeš si normálně mýdlo, umyješ to, víš co. A to je bez tak udělané nějak uměle, to třeba ani není jako mýdlo, co když je to něco jako... Ne, to asi fakt bude jídlo. Ale mu vůbec nejdou jako bublinky z pusy, to podle mě musí být úplně něco jiného než mýdlo. Ale určitě, co si může být jistý, je to, že když bude dávat pusu nějaké čajce, tak bude pěkně vonět. Ale je to příjemný, je to strašně příjemný. Tohle mi třeba přijde mega příjemný, nevím jak vám, napište do komentářů. Ale třeba tohle, dívej jak si nabírá tu pěnu. No, tady si ještě vezmu, jo, normálně zbytky, nesmí nechat žádný zbytky na stole. Jo, zakousni se. Ty brďo, zuby. Tyjo, to kdybych já udělal se zubama, tak mi zůstanou v ruce. Normálně. Tak, tady máme kartáček. Co bys s tím kartáčkem dělat? To je zase ta blondýna, že? Co s tím kartáčkem budeš dělat? Jo, to je zase uměle vytvořený kartáček, takže to je v klidu.
ale vypadá to prostě divně. I když je to uměle vytvořený k jídlu, tak je to prostě, vypadá to divně, co si budem. Jo, vypadá to divně, žádný jakože ne. Ale to křupání je takové celkem příjemné, je to takový příjemný, jo, jako člověk si řekne, když se do toho zaposlouchá, je to takový příjemný, jako ke spaní nějaký křupání, no. Asi úplně ne, jo, ke spaní, ale už asi chápu ty Jihokorejce, proč to takhle sledují, protože je to totálně divný a je to prostě, vem si, že tohle se stane trendy. Přátelé, tady můžeme vidět důkaz, že v dnešní době se může stát trendy úplně jakákoliv kravina, úplně jakákoliv. Jo, takže teďka má tady udělaný asi jako takový dortík, jako toaletní papír, teď se to takhle rozřízne. Ono to fakt to vypadá divně. I když je to takový kámo čokoládový dortík. Ne. Proč ten toaleťák má uvnitř čokoládovou polevu? A uprostřed toho to vypadá jako... Aha, takže už tomu rozumím tomu toaleťáku úplně doslova a do písmene, proč takové věci tam jsou a v jaké barvě. A ona si v tom úplně libuje. Vem si, jako kdybych tohle měl hryzat já, jako třeba to může být dobrý úplně jako chuťově, víš co? Kdybych to měl jako to. Tak tohle vypadalo strašně real. To vypadalo real jak svině. Já jsem myslel, že to je fakt jako nějaký. Jo, ona na to měla reálně dávkovač a tady má nějaký žele. Ale vypadalo to strašně jako real. Jo, kam chudáci zuby, kam natáhneš, tyjo, teď ti to vystřelí 2 kilometry zub. Jo, dobroučky, chutná. Tak, tady máme kapesničky. Jasný, v pohodě, víš co, jsi úplně normální člověk, vezmeš si od toho jíčko, to nejdřív sníš a to nemusíš vyhazovat do plastu, tak to radši sníš. Ať to prostě, víš co, tvůj žaludek nějak zprodukuje. Jo, abys neznečišťoval, vole, přírodu. No a pak si dáš pořádný kapesničky, jo. Jo, ale jako, vem si, že uděláš narozeninovou party tím, že prostě uděláš takový dortíky. Jo, hej, ale jako co se budeme, vypadá to fakt extrémně divně. Mě zajímalo, jestli ty kapesnici, jo, tak to je, jde to vidět, že ty kapesničky jsou vlastně, to jsou asi normálně z marcipánu, si myslím. Co to? Haminky, chutná, no jo, mňam, cukříky, no, teď ti to spadlo, ty tam, no a seš zasvěněná, no, a už ty tvoje namakupované nohy už jsou úplně to. Aha, no, dej si, no, hezky se zakousni, hami. Kamu to byla taková, já už vím, co to bylo. To bylo takový ty krekry bílý, husty, tak to mě ani nenapadlo. No už si, dívej jak má ty, víš co, ty rukavičky, aby se nezašpinila náhodou, aby si ty nechtíky nalakovaný, ne to, že jo. Co to je za masičko? Nějaký kuřátko nebo něco. Jak to rve do té huby. Prasata, fuj. Takhle se jí jídlo. Prostě, a víš to, a ono je to tak divný, že prostě takový párek si to prostě pustí a kouká na to a jen se diví, jak je to divný. A proto ty lidi to furt sledují, víš co, protože se koukají na to, jak je to vlastně divný. What the fuck? To je strašně divný. Ale tohle je celkem v pohodě, tyjo, dobře dala ty nudle do té huby, dobře to tam jako vrazila. Bez problému. Počkej. Proč to bereš po jedným, to máš dát úplně všechno to dej do huby. Ty brďo. Kamo, ona to dá, ne. Já už jsem myslel, že to tam dá úplně celý. Dej to tam celý, jinak to není ono. To není ono to video, když to tam nedáš celý. Musíš to tam dát úplně, narvi si to do huby. Lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo. Napište mi do komentářů, co vám přišlo nejvíc divný, nebo jaký názor máte na mukbang food, jo. Po případě, jestli bych to měl taky zkusit, ale raději bych to neskoušel. Každopádně zanechtaj pořádný palec nahoru. Nezapomeňte sledovat na sociálních sítích, jako je například Instagram. A sdílej to samozřejmě dál, tohle video, samozřejmě. Protože tady tohle je absolutně divný. Nevím, co jsem to právě viděl, ale díky prostě těmhle videím zjišťuji, že spousta věcí ještě ani nevím, co je na tom internetu. A o tom to je tyhle videa, proto mě to baví natáčet a samozřejmě doufám, že to baví i vás. A já se těším s vámi. Uvidíme se na tu další video.